Dobrý večer, já jsem performerka Stará žena, pracuji na dlouhodobém projektu, zaskakuju za nepřítomné účastníky brněnských Pečáků Čanajt. A na rozdíl od předchozích prezentací, kdy jsem měla k dispozici obrázky a vůbec jsem nevěděla, co k tomu mám říkat, tak teď jsem dostala text, ale zase jsem neviděla ty obrázky, takže snad to půjde. Tak můžeme to spustit. Tak dobrý večer, zdraví vás Filip a Filip ze stránky Grafický odpad. Moc se omlouvají, že tady nemůžou být, srdečně vás zdraví a moc děkuji organizátorům za tuhle skvělou příležitost. Já už začnu číst dál. Stránku Grafický odpad založili před 5 lety jako odpověď špatným grafikům nebo negrafikům, kteří vytváří nekvalitní práce. Tady je vidíme. Chtěli ukázat, jak by grafické práce vypadat neměly a taky apelovat teda na ty, kteří ty věci vytvářejí, aby se vyvarovali těch úplně základních chyb. Ta stránka se stala velmi populární, takže se začali víc rozhlížet, začali si všímat vizuálního stavu věcí i na ulicích a ve veřejném prostoru. A děkuji fanouškům za zasílání věcí. Od samého začátku je tady Véna. Véna je takový maskot a v podstatě všechno, co uvidíte, tak by měla být údajně teda tvorba Vénova. Odvětví a směru grafického odpadu je hodně a některé se prolínají, ale asi nejpestřejší je kadeřnictví a taková ta nechtová tvorba designová. A Filip a Filip se zamýšlejí nad tím, proč zrovna tohle je tak plodné. Tady mají případ, kterému říkají okno art. Jsou to reklamy a nápisy v oknech, tam je zajímavé to, jak se vypořádávají autoři s fotografií. Tady vidíte, že slečna je taková jako rozčtvrcená. A vidíte sami. Písma a texty se nemusí deformovat pouze v oknech, ale taky i na pracovních stolech těch, kteří je vytvářejí. Obvyklým hobby je používání sad písmen, která nemají českou diakritiku, takže to potom všechny asi jako potěší a pobaví, že to tam můžou najít. Nemyslíš si, že by každá firma musela mít teda nutně vytvořené prezentace od profesionálních grafiků, ale bylo by dobré, kdyby si aspoň všimli, na co to lepí a i tu domácí tvorbu, takové to urob si sám pojali trošku lépe. Tady máme znovu teda tu práci s podklady, s plochami, takže vidíte, že to tak plasticky vystupuje, že vlastně z banální fotografie se dokáže udělat i velmi umělecké dílo. Já bych jenom připomněla, teď je předvolební kampaň, tady tuhle tvorbu vidíte velmi často právě na politických prezentacích. Může tady vzniknout, když se tomu opravdu dobře věnujete, tak vzniká takzvaný pixel art. Čili je to spíš plocha, která připomíná, jak tady hoši píšou, tvorbu profesionálního hráče Minecraftu. Potom fotomontáže, to je samozřejmě kapitola sama pro sebe, takže tady třeba vidíme levitující dámu v křesle a George Clooneyho, jak chlapci píšou, přišpendleného do firemní prezentace. Ale Clooney je dobrý v každém provedení. Tady si můžeme podívat na to, co člověk dokáže, když nahlédne do hlubin svého počítače, ten word art. Já tomu úplně rozumím, protože já jinou grafiku než ve Wordu nedělám. A tady hlavně teda to vidíme na těch jídelních lístcích, Vena se snažil. Co je logo, to každý ví, že v jednoduchosti je síla, to ví každý taky, ale člověk neodolá, když má možnost vytvořit srozumitelné, jednoduché, použitelné logo, ideálně i s fotografií. Webové stránky, tady vidíme nádhernou stránku Cool Call Centráku. A člověku nezbývá, než se ptát, jestli to opravdu myslí vážně, ale vzhledem k náplní té práce, tak si myslím, že tam jako pro humor asi moc prostoru nezbývá.
takže o recesi by se asi mluvit nedalo. Tohle už je úplná klasika, ikona, rodinný penzion, který i po úpravě webu vlastně zůstal u té grafiky, protože vlastně už tady tohle je jejich logo, jejich značka, jejich způsob prezentace. Tady bych teda si troufala tvrdit, že možná to opravdu je úmysl. Reklama na sekačku v housce, tak tady podle chlapců se tady stírá hranice mezi odpadem a genialitou. A nebo taky možná se stírá hranice mezi legálními a nelegálními drogami. Upotáce na mateřské centrum Korálek je to jedna z nejúspěšnějších fotografií umístěných na stránkách. Já jsem si říkala z toho textu, jako v čem to bude zajímavé, tak už vidím, že ten medvídek je opravdu velmi směšný. Nevhodné umístění reklamy vede k mnoha vtipům. Opět připomínám právě probíhající politickou kampaň, kde takovýchhle pokladů najdete měnu rekom. Jinak Véna je teda taky jenom člověk a prostě může si klidně najít nějaké seriózní zaměstnání, takže určitě je spousta příležitostí. Kdybyste by chtěli Vénu zaměstnat, tak víte, jaké má kompetence a co všechno zvládá. Určitě se toho nebojte. Určitě nebude ani moc drahý. Jinak co se týče samotné stránky Grafický odpad, tak chlapci slibují, že budou pokračovat, mají spoustu dalších plánů. Chtějí například udělat nějakou brožuru pro začátečníky, aby se vyvarovali těch chyb, ale samozřejmě stále teda vás vyzývají k tomu, abyste posílali svoje materiály, protože z toho bohatého vzorku potom vznikají krásné věci. Tady nakonec chlapci píšou, dovolte nám jedno moudro nakonec. Člověk nemusí být nejlepším, aby poznal, co není dobré. A nemusí být nejhorším, aby poznal, co dobré je. Já bych k tomu dodala jenom a naopak. Děkuji.